Somaj a u něj musíš jedna i dva. Uvidíme za chvilku, protože už tam máme 15 minut a jdeme na to. Uvidíme, jestli to zůstalo tu 308. Tak jak to bylo. To je první a vidíme. Už se válí. Vidíme, už tam jenom leží. Tam hajkali kluci a vypadá to jenom, že si takzvaně decentně ustali. Valá hromada. Ale jsme tady kus hlavně si to hledete svoji motorku. Ono když se pro sebe zakleste někdy, je to hodně nepříjemný. Hlavně ani tam nemáme žádný. Tak starější jsme pokud zrat nebude to 98 nebo no asi že bych byla kostelecký, nejde to se vyzdá. Příští místě s tím ještě by to bude Bohdan Král. Ale je 96, takže Bohdan Král. Já pak to vypadá na zimačičku. Tady jste štěstí.